Ondro, jak probíhala organizace celého výjezdu do Německa? No tak trošku se nám zkomplikovala vlastně cesta, kdy se nám porouchal autobus, takže jsme strávili pár hodin na čerpací stanici. Ale nakonec jsme šťastně dojeli až sem do Friedrichshafenu, když jsme teda nestihli vlastně už večerní trénink. Takže kluci si hned po cestě odpočinuli a vlastně za chvilku odjíždíme na první nějaký seznámení s halou. Covid zkomplikoval situaci Friedrichshafenu, tedy domácímu týmu. Byl zrušen dnešní úterní zápas. Jaký je náhradní program, aby se nahradilo to zápasové vytížení? Takže my jsme se vlastně během už cesty dozvěděli, že vlastně bohužel domácí mají v týmu vlastně pozitivní nálezy covidu a jejich zápasy jsou zrušeny. Takže tím pádem se vlastně změnil trošku program toho turnaje, kdy vlastně všechny zápasy s domácími jsou kontumovány. A což znamená, že my první den vlastně nehrajeme, hraje jenom domácí nehrajou s náma, hraje jenom Novosibirsk s Trentem dneska. A my se teda tím pádem začneme připravovat na naše druhé utkání, vlastně ten momentálně první, který bude proti italskému Trentu, takže kluci teď říkáme, jedeme teď na trénink, trenéři předělali videa a vlastně se připravujeme teď na Itálii a teď nás čekají zítra. Patriku, Friedrichshafen z kolonu covid, místo 3 zápasů hrajete do zápasu, jaká je to pro vás a celý tým změna? Tak je to velká změna, protože jsme měli s Friedrichshafenem začínat, měl to být náš první zápas, připravovali jsme se na něj už doma ve Varech. A po cestě semka jsme vlastně v autobuse zjistili, že Friedrichshafen má covid pozitivní, takže se ten zápas ruší. Tím pádem pro nás je změna v tom, že máme jeden den navíc připravit se na zápas s Trentinem, který nás čeká ve středu. Jaké změny proběhly v rámci toho, aby se docílilo podobného vytížení jako při zápase? No, tak budeme mít trošku delší trénink, trošku delší video přípravu. Určitě nic nepodceníme, protože toho času na ten zápas, na tu přípravu budeme mít víc. Takže proběhne to se vším všudy a my budeme mít čistou hlavu do zápasu.